Na, det er masse sweet tea. Tady to je normální, jo. Já to pošlu do zpráv zítra tady to. Do zpráv. Já jsem fakt životě neviděl ani v televizi, nikde vůbec. Vlastní, co? To je mazec. To je mazec. Jsem v životě neviděl, tyjo, tady to. Já taky ne. To je, co z toho přijde. Aby nebylo z toho tornádo, nebo nic. To udělat ten vír, takhle, takový tornádo, ne? To mi přijde jak ty. Jak co? No jako ty tornáda. Se tvoří ty cely, takový to sakový.